Výslech číslo 1883a Mila Světla, svědek v případu několika ozbrojených přepadení a dvojité loupežné vraždy. Svědek vypovídá dobrovolně. Je to tak? Um, a, a, ano, samozřejmě. Výborně. vytvrdíte, že jste byla v milostném vztahu se všemi sedmi členy loupežné skupiny. Jak jste se s nimi dostala do kontaktu? No, víte. No, mě rodiče vždycky říkají, že mám vzít jelku z vesnice. Ale mě se do manželství nechtělo a tak... Dost! Nechceme detaily vašeho předchozího sexuálního života, ale informace o nebezpečných zločincích. Uh, jistě, takže... Jednoho dne jsem... Přesné datum. Byla to, um, třetí neděle v červenci minulého roku. Do záznamu vyslíchaná nespolupráce s vyšetřujícím. Ale... Pokračujte ve vysvětlování. Tak tedy jsem před rodiči, kteří mě ten den tlačili do svatby. Utekla na louku za lese. Ráda tam chodívám, nikdo tam po mně nic nechce. Zoufala jsem si nad tím, co ode mě pozá ty lidi očekávají. Pak ale přišli oni. Kdo jsou oni? Loupežníci z tihodnosti. Přišli a já jsem hned věděla, že oni mají mnohem lepší život. Mou si dělat, co se jim zachce, můžou být, kde chtějí, nikdo jim neříká, jak mají žít. Do záznamu vysíchá na projevě sympatizaci s kriminálním způsobem života. Pak se mě zeptali, proč neutíkám. Proč bych utíkala? Přede mnou bylo osm pěkných mládenců a než od nich bych raději otíkala s nimi. V šatlavě sedí sedm loupežníků. Můžete vysvětlit, proč jste řekla osm? V záznamech nic takového není. Osm jich bylo. Teď už jenom sedm. Jednoho. Jednoho zabili. Do záznamu. Prošetřit zmizelého člena skupiny. Můžete pokračovat. Tak potom. Počkat, počkat. Takže vy jste se jen tak přidala k nějaké okolojdoucí skupině loupežníků? No, ne. Tedy. Vlastně ano. Do záznamu. Prověřit mentální zdraví vyslíchané. No pokračujte, kdo vám řekl, že můžete přestat s výpovědí? Tak jsem šla s nimi. Bydleli jsme v zíceně hrádku v lesích, nedaleko odtud. Každé ráno vyjazuje do údolí a každý večer se vrací s lupem. Každý den jsem na ně netrpělivě čekala a každou noc jsme si užívali. Žilo se mi skvěle. Jako by to nikdy nemělo skončit, ale skončilo. Jednou odešli z tábora až odpoledne, ptala jsem se kam jdou. A oni řekli vyzídit stále účty. Dlouho jsem na ně čekala, ale když už svítalo a oni se pozád nevraceli, šla jsem je hledat. Už když jsem scházela z kopce, Viděla jsem, že něco není v pozádku. Kostel, kam jsem dřív chodila, hozel. Nevím, co mě to napadlo, ale rozběhla jsem se tam. Uvědomujete si, že správná reakce v takovém případě je zavolat požárníky? Přece jsem se nemohla ukázat ve vesnici po tom, co... Dost výmluv, pokračujte! Do toho kostela jsem tu noc neměla chodit, ale bohužel jsem šla. V kostele ležel faják. Někdo mu vrazil kudlu dozad, ale pak jsem si všimla, že ten nůž patřil jednomu z mých loupežníků. Vyděšená jsem k ránu doběhla zpátky do tábora. Mluvíte o již prošetřovaném případu první loupežné vraždy v výslech 1882a? Ano, loupežníci na mě v táboze už čekali. Ani se nesnažili skrývat, že faráze zabili, byť to udělali všichni. Ze vsteku jsem utekla do lesa to už svítalo. Někdy potom jsem vyčerpáním usnula na cestě. Probudil mě takový milý pocestný, co zrovna šel okolo. Říkal, že jsem moc krásná. Té se předpokládám jedná o oběť druhé loupežné vraždy, víc výslech 1882b. Říkáte to správně. Ach bože, proč jsem ho nevarovala? Loupežníci ho ještě ten den zabili. Nemohla jsem se na to dívat potom jsem ho aspoň uctivě pochovala. O pár dní později ke mně přišel jeden z loupežníků. Umluvil se zachování svých psátel. Prý byl od začátku proti tomu, aby vůbec někoho zabili. Začala jsem si uvědomovat, že on je jiný, že by mi mohl dát nějakou útěchu. Zbližovala jsem se s ním víc a víc. Tajně jsme spolu trávili čas. Ostatním by to nelíbilo, že jsem jenom s jedním z nich a pak na to stejně přišli. A i on se přidal k obětem jejich vraždění. Do záznamu jedná se o dosud zřejmě neevidovanou vraždu motivovanou problémy ve vztazích. Prošetři. Můžete už konečně přestat s tou byrokrací? Snažím se tu vypovídat o něčem, co je pro mě hodně těžký. Vy mě pořád přerušujete, chováte se strašně povýšeně. Já už to nevydržím, prostě nebudu vypovídat a tečka. A, a dost, ticho v soudní síni. Jediný důvod, proč jste tady a ne v šatlavě sloupežníky, je ten, že jste cený svědek, ale to se může kdykoliv změnit. Rozumíte? No, to, no dobře, ale prosím vás o to, aby... Nejste v pozici, abyste o něco prosila. Vypovídejte dál. Vlastně nemám už o čem vypovídat. Po tom, co se stalo, jsem to nevydržel a šla jsem se svězit strážníkům ve městě. Je vidět, že ještě nejste zcela ztracená. Kdybyste však šlo oznámit již na začátku, nic z toho by se nemuselo stát. Co se teď bude dít? Vyneseme rozsudek nad obviněnými. Vy jste dočasně zproštěna, ale prosím, neubližujte jim. Do záznamu vyslíchaná stále sympatizuje s obviněnými. Ale výslech je u konce. Zítra se dostavíte na doplňující výslech 1883b a vynesení rozsudku. Odchod!